Řekl jsem ti, že tu nejsi vítanej. Nejsi vítanej nikde. Teď odsaď vypadni. Dej mi ještě jeden drink a já zmizím. Čau, baby. Potřebuju, abys šel se mnou a hned. Puso, nezájem. Jasně, ale mě honí čas, takže vstávat a šňupat. Hele, brzdi, hej. A hele, drápy bez erekce. To je u Wolverinů přes 40 běžný. Moc mě nese. Jestli se nechceš zhluboka nadechnout dírou mezi očima, tak radši zvedej kotvy. Můžu přijít o všechno, na čem mi kdy záleželo. To je mi u prdele. Přesně to si řekl, když šel tvůj svět do hajzlu. Zopakuj to. Tento Wolverine zradil celý svůj svět. Prozradíš mi, co tě žere, nebo počkáme do třetího dějství? Vyser si oko. Již brzy. Já o zachraňování světa nic nevím. Ale ty to umíš. Věř mi, já nejsem hrdina. Bejval z X-Men. Bejval z ten X-Men. Teď jsem si cvrknul do trenek. Není nic lepšího, Hoši pořád zlobí. než to dělat spolu. Přesně o tomhle mluvím. Velká, zpomalená akční scéna. Přežiješ nebo zdechneš? Jdem kurva na to! Jdem kurva na to. Deadpool a Wolverine. Nedáme si kokain. Hej, kokain je to jediný, co nám Feige zarazil. No tak si jenom přepudrujeme nosy. Znají všechny slangy, mají seznam. I lajnování. I koulování. Bílá paní na juchání. Ani kokosy na sněhu. Ráda si sněhuláka stavíš? Jo, ale nesmí. Jdem kurva na to. Již brzy v kinech.